Zdravím všechny tady ve skupině na Facebooku, tady je Dominik Vařík a já jsem se chtěl připojit tady, Marťa tady na mě dělá ksichty a teď mě úplně rozesmála. Já jsem se chtěl tady jenom připojit a odpovědět na častý dotazy, který nám právě chodí a posíláte nám je na e-mail. Takže my jsme se rozhodli, že budeme jednou za 14 dní tady dělat vysílání v této skupině a odpovídat vám na dotazy ohledně toho, jak si vybudovat svůj online business, jak probíhají naše tréninkové programy, co lidem poskytujeme a všechno to, co nám vlastně zasíláte na e-mail. Takže pokud budete mít jakýkoliv dotaz, tak se stačí vlastně připojit na takovýhle živý vysílání a v tuhle tu chvíli vy můžete zasílat vlastně jakýkoliv dotaz do toho chatu a já na něj rovnou budu odpovídat. Takže nějakou dobu tady budu, pokud chcete, můžete toho využít a zeptat se mi úplně na cokoliv. Já jsem teď právě v mojí kanceláři, odkud víceméně se dá říct, zřídíme celý biznis, včetně u mě i investic, takže vidíte, že tady na tom monitoru vlastně mám zobrazen grafy akcí, protože potom ty peníze, které vlastně vyděláme tím social media marketingem a tou správou těch sociálních sítí a reklam pro firmy nebo i pro svoje firmy, tak potom dál investuju vlastně do akcí. Takže proto tam mám ty grafy, ale jinak, a proto mám vlastně i tolik monitorů, ale jinak v tuhle tu chvíli to, co děláme, je, že hodně testujeme YouTube reklamu a my jsme to rozebírali, mluvili jsme o tom vlastně tento týden právě v social media tréninkovém programu, takže tam jsme vysvětlovali vlastně, jak ukazovali jsme vám tam vlastně i výsledky lidem z YouTube reklamy, kterou jsme teď zapínali a běží nám právě pro jednu restauraci, který spravujeme marketing a jinak možná pravděpodobně jste viděli i vlastně moji reklamu na tento kurz a vůbec možná touhletou cestou jste se dostali sem do té facebookové skupiny, takže vidíte, že jednoduše ten digitální marketing a vůbec konkrétně třeba ta reklama na tom YouTube velmi dobře funguje a de facto pokud se ji naučíte dělat, tak tímto způsobem si vlastně můžete vytvořit biznis a jít takovouhle reklamu od počínaje od výroby videa, střihu, nahrání na YouTube, zapnutí do reklamy a zacílení de facto pro jakoukoliv firmu. Myslím si osobně, že jakákoliv firma by měla mít YouTube kanál a zaplý YouTube reklamy, ať už je to lokální firma nebo firma, která působí úplně celé České republice nebo i na Slovensku, takže jako ten marketing a vůbec ten online svět má obrovskou sílu, to je de facto to, co probíráme v tom social media kurzu a navíc to, že vás tam učíme tam lidi vlastně, jak tu reklamu provést, tak tam učíme i lidi, jak vůbec se dostat k tím klientům, protože logicky můžete umět nastavit reklamy, můžete umět Facebook reklamu, můžete umět vyrobit webové stránky, spravovat e-mail marketing, ale pokud nebudete mít firmu, který to dělat, tak to samozřejmě nedává smysl. Takže v tom tréninku najdete i to, jak se dostat vlastně k tím klientům, jakým způsobem je oslovit, jak je oslovit, i když nemáte žádnou zkušenost a recenzi a potom, jak jim dodat ty služby. Takže je to vlastně komplexní trénink, který můžu říct, kolik jsme říkali, že tam je videolekcí? Zhruba 50, něco přes 50 videolekcí už je tam dohromady. V tom tréninku jsou tam i videa vlastně ze zákulisí, takže tam vidíte videa opravdu z naší kanceláře a z toho, kdy my jsme třeba vyráběli videa nebo nastavovali reklamy, spouštěli reklamní kampaně. Tak to, co jsme udělali, je, že pro ty lidi v tom tréninku jsme tam celou tu cestu vlastně dokumentovali a vevnitř vy můžete vzít a skopírovat úplně to samý. Třeba pro restauraci, nebo pro penzion, nebo pro zubní ordinaci, nebo pro e-shop, pro cokoliv de facto a udělat to samý, to, co funguje nám, tak můžete udělat vy pro tu firmu a máte tam téměř, jakoby, nechci říct úplně jistotu, ale obrovskou šanci, že to bude fungovat i pro ně a tím pádem vám za to budou měsíčně platit peníze, protože pokud to funguje jim a přivádím to nový zákazníky, tak je to win-win situace vlastně pro obě strany. Jo, pokud vy přivedete více zákazníků nějaké firmě, tak jí se zvýší obrat, pravděpodobně zisk, tím pádem ona vám za to zaplatí peníze. Jo. Takže to, co tady děláme, je opravdu věc, která
Osobně si myslím, že to není, nemá to jako žádný trend, že vím, že hodně lidí se ptá, třeba není už pozdě, nedělá to hodně lidí, bude to ještě fungovat. Tady to je vlastně reklama a marketing. Jo, jsem takhle posunul, protože jsem to ještě Marťa. Musím tě doplnit. Marťa, moje přítelkyně, pomlčka recepční, pomlčka... Dobrý večer. Pomlčka nevím co. Všechno. Takže Marťa mi právě pomáhá s tím tréninkem, můžete ji tam taky vidět právě v živých vysíláních, kde kromě toho já jsem teď byl vlastně u toho, kolik je tam videolekcí. Jo, že tam máme dneska něco... Dneska přišel dotaz, kolik je tam vlastně materiálu v tom celém kurzu, takže tam vlastně kromě těch videolekcí, jak Dominik říkal, že jich tam je kolem 50, s tím, že jsme, nejsme hrozně přesvíceni. Jo, nevím, vypadá to strašně divně. Vypadá to hrozně divně. Právě tam jak teď je to lepší, vidíš? Já to dopovím. Když tam ruce, když ne. Já to dopovím a potom něco udělám s těma světlama asi. Jo. No, a takže ta videolekce, třeba ta jedna videolekce se pohybuje okolo 20 minut až třeba hodinu. Podle toho, jestli je to videolekce jenom u tabule s mobilem nebo tak něco, potom jsou tam odbornější, kde sdílíš ty obrazovku vlastně a jde se přímo do těch programů. Takže ty můžou být delší, techničtější, obsáhlejší. Nebo jsem říkal, že jsou tam i lekce potom vlastně z toho zákulisí. Jo, ze zákulisí taky, přímo, tak to jsou i jakoby... Přímo třeba z restaurace. Přesně, nebo... tak to jsou i nastříhané lekce, kde tam jsou vidět i ty výsledky, co to všechno přineslo. A potom vlastně jsou tam živý vysílání, protože k tomu kurzu je vlastně zdarma, nebo v rámci toho kurzu je půlroční živý vysílání s naší podporou. A ty vysílání jsou tam vlastně od ledna. Jo. Takže dejme tomu možná prosinec, 8 měsíců. Prosinec 2018 nebo takových, leden 2019. Takových 8, třeba 9 měsíců každý týden. Vlastně jednoživý vysílání, který má hodinu a půl, někdy dvě, někdy hodinu, ale hodinu minimálně, hodinu a půl spíš průměrně. A všichni jsou tam ze záznamu. Jako toho materiálu je tam fakt mraky. A ještě jsem chtěla mraky, říct jo? Jedna důležitá věc, protože samozřejmě víme, že v těch živých vysíláních je strašně moc materiálu, tak my ke každému tomu živému vysílání děláme takový výpisky s klíčovýma slovama, takže vy, když něco nebudete vědět, napíšete to do toho webu, do té lupy, klíčový slovo, vyjedou vám všechny videa, kde je to klíčové slovo obsažený a v jakém čase je a jo, vy si to pak jednoduše najdete, super, což si myslím, že je super, to se mi hrozně líbí. No a potom takže... vlastně, jak vy jste takhle v té skupině, no, v této, jak se na nás koukáte, tak máme udělanou speciální skupinu jenom pro studenty a ta je vlastně udělaná k tomu, že si ty studenti toho kurzu tam navzájem radí, sdílí tam svoje úspěchy, případně třeba i negativní neúspěchy, nějaký věci, neúspěchy, že se třeba nepodařila schůzka, tak, aby jako proč, aby se ty ostatní poučili, takže jo, to si myslím, že je taky velká přidaná. Takže ten rozdíl jakoby od této Facebook skupiny je ten, že v té Facebook skupině v tom kurzu můžete vlastně tam přispívat i vy. Jo, a radit si tam jo, mezi hlavně, sebou, zkoušet, hlavně, si, hlavně, zkoušet hlavně. Si třeba telefonáty mezi sebou. Jo, že oslovuje, jak jeden hraje vlastně klienta potenciálního, druhý hraje zákazníka, nebo toho člověka, který oslovuje vlastně tu firmu a vzájemně se takhle můžete hodně posouvat a kolikrát my při těch živých vysíláních vlastně analyzujeme konkrétní třeba webové stránky té firmy, analyzujeme reklamy, takže vy de facto, jakoby, můžu říct, že opravdu tam vedeme lidi za ruku k tomu, aby jak najít toho klienta, získat ho a i jak jim doručit ty reklamy potom a vyrobit je, kdy člověk tam třeba napíše, já mám tady klienta, mám tady penzion, nastavuji mi reklamu, prosím vás, na co to mám zacílit, jak to, co tam mám napsat, jakou tam mám dát fotku. Teď jsme třeba dělali analýzu reklamy, jeden člověk vlastně spravuje sociální sítě a marketing realitní makléřce a zaslal nám vlastně ukázky reklam, my jsme se podívali na to, jak vypadají, právě, že zaslal nám výsledky, jo. My jsme mu pomohli vlastně přečíst to, jinak, co to znamená, co udělat jinak a doporučili vlastně věci ke zlepšení ještě. Přestože i tak, jako by měla docela dobrý výsledky, tak jsme tam našli pár věcí, co zlepšit, takže no, navíc, jednoznačně chci říct, že v tom nejste sami, jo. Pokud se tam přidáte. Právě, jelikož ten kurz je jakoby fakt hodně obsáhlý a je tam hodně věcí, co může té firmě nabízet, tak ne všichni, ne všem
baví prostě dělat fotky nebo popsát ty texty nebo prostě něco takového. Mm. Takže tam vlastně díky té facebookové skupině i vy se můžete navzájem propojit a sdílet tam nebo předávat si ty kontakty na různé firmy s tím, že nechcete dělat tenhle balíček, takže vám ho udělá někdo jiný. Přeprodávat se tam prostě navzájem jakoby ty kontakty a tu spolupráci, ten outsourcing. Tam a vůbec bychom mohli možná teď říct o tom vlastně, jaký ty moduly tam všechny jsou, protože vím, že přišly třeba dotazy, že lidi si myslí, že tam učíme pouze spravovat sociální sítě, to znamená jakoby postovat obrázky na zeď Facebooku nebo Instagramu, což tam učíme jak, ale to je úplně ta nejmenší část a nejzákladnější věc, co můžete dělat a spousta firem třeba ani nebude vyžadovat tuhle tu službu od vás. Navíc jakoby my předpokládáme, že to jakoby 90% lidí umí, takže vlastně to tam je. V tom kurzu je to obsažený jenom opravdu pro ty lidi, co to neumí a jenom je to tam opravdu řečeno. Tak a máme tam jakoby pár tipů, jak opravdu postovat obsah, který je hodně, jak bych řekl, interaktivní, jakože upoutá pozornost. A nebo jak si ho i vymýšlet, ten obsah. Jak vymýšlet, co tam psát pro ty jednotlivé firmy, jednotlivý obory. No. Takže my, není to nic všeobecného, my jdeme konkrétně opravdu, je to zubní ordinace, jdeme na zubní ordinaci. Je to e-shop, řešíme e-shop. Kolikrát jsme tam řešili i, já nevím, prodejny s nábytkem, nebo opravdu hodně prostě široký témata a kolikrát lidi třeba spravujou sociální sítě firmám, který mají výrobu dřeva, jakoby pilu. Jo? Jo, což jsem si říkal, kolikrát člověk ani neví, že je to třeba možný. Jo? A je to opravdu hodně. Takže dokonce ty, i školy. I školy. Jo. Učitele. Fotografové jsou tam. Svatby. Jak, víte, jak můžete pomoct třeba touhletou věcí svatebním fotografům? Jak můžete pomoct lidem, co natáčí svatby, videokameramanům? Schánět kšefty, my jsme tam pomohli konkrétně jednomu člověku, který právě fotí svatby, tak vy můžete začít pomáhat, budete mu tímhle tím způsobem schánět kšefty a de facto my jsme mu přes léto naplnili úplně kompletně tím, co tam učíme jeho diář. Hmm. Takže v tom modulu opravdu jenom, aby jsme řekli, co tam je, je tam teda ta správa sociálních sítí, Instagram, Facebook, YouTube, nastavení těch sociálních sítích, jak to tam prezentovat, co tam napsat, jak můžete to pro firmy nastavit, z toho jsou udělané vždycky jednotlivý balíčky, jestli je prodat jako celek nebo jako službu. Potom je tam balíček, kde jdeme pouze do Facebook a Instagram reklamy. Takže tam vám ukážu, jak nastavit Facebook pixel, jak nastavovat remarketing na Facebooku, na Instagramu, jak spouštět cold traffic reklamy, jestli cílit na konverzi nebo na zobrazení nebo na kliknutí, jak ty konverze nastavit. Takže je tam komplet, myslím si, že by se dal prodávat a jenom jakoby vím, že lidi v tomhletom světě jenom ten modul, co se týká Facebook a Instagram reklamy, tam prodávají za desítky tisíc zvlášť, samostatně. Tady ho máte vevnitř úplně v kompletu. A potom je tam, co tam máme, jak vyrobit webové stránky pro firmy, protože většina firm má webové stránky jako katalog, což je nefunkční model. Takže my se snažíme, to, co děláme pro firmy i pro sebe, je, že jim vyrábíme takzvaný webový kanály. A na to máme vlastně softwary, na který nemusíte umět programovat a dokonce je nemusíte ani vyrábět, protože my ty templatey, které sami používáme, vám tam dáme k dispozici, vy na jedno kliknutí je nainstalujete na jakoukoliv doménu, aniž byste uměli kódovat, prohodíte barvy, tlačítka, přepíšete text a máte hotovou webovou stránku, kterou jste schopný klientovi prodat za, já nevím, v rozmezí to lidi prodávají od 5 do 20 tisíc. Jo, a takže tam je ten webový kanál, který vyrobíte jak pro klienta, tak pro sebe, protože přesto budete nabírat zase ty svoje klienty. Jsou tam vlastně jakoby celkově rady, jak to dělat pro toho klienta i jak to dělat pro sebe, i co se týče tý zprávy vůbec těch sociálních sítí. To znamená, přesně, že byste měli působit jako firma, která jde s tou nabídkou té firmě a jsou tam obsaženy vlastně obě ty typy. Potom je tam, já se to vlastně můžu podívat, já to tady říkám z hlavy, já mám to tady kousíček, tak klidně mluv, nebo já se podívám, já to mám tady vlastně, modul číslo 3, to máme tady, takže
máme tam Facebook, Instagram, jak vytvořit web funnel, email marketing. E-mail marketing, důležitý modul, protože... Protože e-mail pořád funguje. Jo, hodně lidí říká, jakoby e-mail je pase. Hodně firm to neumí používat. Jako. Přesně tak, jo. Ale pořád já můžu říct za sebe a... Jakoby i teď neberte, že je to obor úplně jiný, ale my děláme e-mail marketing pro restauraci a funguje to tam jako bláze. Jo, takže opravdu to funguje v jakýmkoliv oboru a stejně, co se týká těch objednávek, tak nejvíc získáme vždycky stejně přes e-mail. Jo, i co se týká třeba i opravdu rezervace do restaurace, odešleme newsletter restauraci, pozvánku na grilování, což děláme třeba každý týden a lidi prostě z toho volají tak na to číslo a rezervují si. Díky tomu e-mail marketingu vlastně udržujete pořád ty klienty nebo ty zákazníky v kontaktu a dají se prostě s nima dobře komunikovat. Díky tomu e-mail marketingu se dá dobře komunikovat s tím klientem, protože je vlastně, můžete jim posílat ty nabídky a tak podobně a tím je vlastně ani moc neotravujete. Je pravda, že ten e-mail má hodně lidí jakoby už naplněný, jo, protože je to, každý prostě posílá e-maily, ale je otázka, jak poutavej, jak umíte napsat, aby to dávalo smysl, což je místo zase, kde většina firm to vlastně tímhletím způsobem dělá špatně a nevyužívá to naplno. Plus je tam samozřejmě kromě e-mail marketingu Messenger, kde učíme a vysvětlujeme vlastně, co se týče ManyChatu, který používáme právě na to rozesílání přes Facebook zprávy, nebo vlastně přes Messenger, vlastně to Facebook. Jinak u toho e-mail marketingu tam vlastně probíráme, můžu vám tady přečíst tu osnovu, role e-mail marketingu, kategorie e-mail marketingu, jaké programy pro e-mail marketing používat, jak tvořit landing page a formuláře v těch konkrétních programech, jak vymýšlet kampaně pro sběr e-mailů, jak často posílat e-maily, jak si vytvořit promo e-mail kalendář, jak vytvořit automatické kampaně, jak napsat e-mail, který prodává, jak zvýšit otevíratelnost e-mailů. Tohle všechno probíráme jenom v tomhle jednom jediném modulu, což de facto většina lidí taky prodává jako samostatný kurz. Jo, potom tady máme komunikaci a chatboty, takže to je další vlastně velký obor, kde vy můžete jít a firmám pomoct nastavit chatboty a získávat pro ně kontakty právě na Messengeru a dál s nima komunikovat. Což vytváří jedno zase rázový balíček, za který dostanete zaplaceno a potom pravidelný měsíční příjem za to, že jim budete nastavovat a komunikovat tam vlastně s těma lidma. Dál tam máme Google Ads, což de facto je pro nás YouTube reklama právě. Jo, nezabýváme se tam úplně vyhledávacíma jakoby AdWords a podobně, ale šli jsme tam především do YouTube a remarketingu, takže vám tam vysvětlíme základy, jako jak založit Google Ads účet, jak nastavit YouTube kanál, aby to samozřejmě použijete úplně stejně pro ty firmy, jak nastavit YouTube kanál, přehled Google Ads účtu, nastavení YouTube vlastně, video reklamy, cílení, lokální, jak nastavit lokální reklamu na YouTube a podobně. Jo. Takže tam máte de facto taky úplně komplet. A pak je tam ještě S-Click. Jo, takže v S-Clicku vám tam ukážeme, jak zase můžete pro firmy nastavit vyhledávací kampaň, obsahovou kampaň, videokampaň, jak nastavit produktovou kampaň, jak ty kampaně měřit, jak je vyhodnocovat, jak vůbec předávat ty čísla tím firmám. A opravdu jakoby všeobecně záleží na tom, jak to uchopíte. Jestli si budete chtít z toho udělat opravdu firmu, velkou agenturu, máme tam lidi, kteří to takhle uchopili, nabírají zaměstnance, vím, že asi během 2 měsíců se dostali na 100 000 měsíčně a de facto dneska prostě je to funkční firma, která je schopná je normálně živit. Ale samozřejmě máme tam i studenty, kterým ještě ani není 18 let. A dneska zrovna taky přišel dotaz na e-mail, když mi je 17, tak jestli si můžu zapojit, nebo jestli to má smysl, nebo nemá. Takže samozřejmě i pro vás, komu není 18 let, nebo kdo by si nechtěl zakládat firmu, buď můžete pracovat na živnostenský list pro tu firmu, anebo můžete pracovat brigádně na dohodu. A samozřejmě koupy toho kurzu není omezená věkem, jako ta koupě. Není, no. Jo, to můžete si samozřejmě zakoupit. A co se týká ještě jednoho dotazu je, že nemusíte nikam jezdit. Jo, nám tam přišel i dotaz, všechno to probíhá online. Všechno to probíhá online, i živý vysílání jsou vlastně online, takhle jak nás vidíte,
takhle vlastně probíhají ty živý vysílání s tím, že máme ještě připojený vlastně počítač, takže když je potřeba, tak sdílíme obrazovku. Když probíráme třeba nějaký web nebo nějaký profil, nebo potřebujeme se prostě podívat na nějaký výsledky někoho, takže... Přesně tak. To probíhá tímhle stylem. Jinak, ty už si v modelu... A ještě možná... jakoby ten dotaz, proč se někdo ptal vlastně, jestli je potřeba někam jezdit, tak možná jste viděli vlastně, my jsme udělali osobní setkání vlastně vůbec s těma našima klientama nebo studentama v restauraci právě, který spravuje sociální sítě přímo, takže lidi měli možnost si tam promluvit vlastně i s majitelem a budeme chtít tohleto dělat i do budoucna. Takže určitě plánujeme další osobní setkání. Ale není to jako nic povinného. Ale není to povinný. Jakoby nemusíte tam jezdit, pokud se s náma budete chtít potkat a proprat něco osobně, tak je to možný. Jo, právě na základě tohohle toho osobního setkání, který tam je. No, já vám tady dám jinak pod to odkaz, pokud byste hledali, jak se tam přihlásit, tak to tam vidíte. Každopádně, kdo jste tady připojený, tak my chceme vlastně tímhletím způsobem se jednou za 14 dní připojit sem do této skupiny a zodpovědět vám vaše dotazy, jakýkoliv. Jo, je to skupina, vybudujte si svůj online business, takže probíráme tady marketing, probíráme to, co děláme a probíráme, mluvíme o tom našem vlastně tréninkovém programu, protože my jsme se rozhodli začít sdílet vlastně to, co děláme sami pro sebe, pro naše firmy a i pro ostatní firmy, kterým pomáháme s marketingem. A napadlo nás, že vlastně může to být velmi dobrá věc, jak právě se dostat do takové té podnikatelské sféry, kdy je to opravdu nízkonákladový biznis, vy do toho investujete čas plus něco do toho vzdělání a potom ta návratnost je opravdu vysoká, protože tam probíhají měsíční pravidelné platby, což je super. Takže my se takhle vždycky připojíme a to, co budeme dělat, je odpovídat na vaše dotazy. Takže pokud se na cokoliv teď chcete zeptat, napište tam dolů do toho chatu. My to tady sledujeme, takže můžeme hned na ten dotaz odpovědět. Jo? Tak fanouš píše komentář. Je to podvod, chvilku jsem ti věřil, pak jsem zjistil, že je klameš. Dobrý, jo. Tak možná, jak jste na to přišel, pojďme řešit, teda já úplně chci jako přinést nějakou hodnotu, jo, takže nechci tady se pouštět úplně do nějakých sporů, ale je mi jasný, že tady může tady být prostě takovýhle člověk, můžou tady být lidi, který mají takovýhle názor, takže my ho nebudeme mazat, jsme rádi, že jste ho poslal. V tuhle tu chvíli nám napište jenom nějaký konkrétní věci, protože vy jste člověk, který není v kurzu. Vy jste člověk, který se s náma nikdy neviděl a máte takovejhle názor. Jo, jakoby na ten první pohled rozumím tomu. Naše reklama je poměrně dost agresivní. Jo, je to sválně agresivní, protože víme, že je potřeba nejdřív upoutat pozornost, abyste mohli prodat. A to je de facto celý i ten systém, který učíme a děláme pro jakýkoliv firmy. Jo, proto to funguje nám i vlastně tím firmám a tím lidem. Jo, takže to, co děláme, je seriózní biznis a rozhodně jakoby, si tady nenecháme fanoušem kazit tohleto, tu dobrou pověst tohoto tréninku a těch kvalitních informací, které tam jsou a mají hodnotu, přináší firmám hodnotu v hodnotě jakoby miliony korun. A nebo ani jo. To prostředí, které tady je, protože pokud jakoby si myslíte, že to je podvod nebo že... Klameme, tak já si myslím, že fanouši, vy jste byl, de facto říkáte, jakoby, že vás oklamal celý školní biznis, jo. Celá škola je pro vás klam, takže já si myslím, že kde byste měl žádat o refundaci peněz je ve vaší škole, jo, protože podívejte se na to jenom, co vám přinese škola a co vám přinese tenhle ten trénink. Tenhle ten trénink produkuje lidi, kteří si jsou s tím schopni vydělávat peníze. Tak on už ten trénink nemá. Já vím, že ho nemá, no jasně. O, právě proto jakoby ten názor je úplně bezhodnotný. Jo, má nulovou hodnotu, nulový význam úplně, protože pokud by to byl člověk, který je vevnitř, pak ano. Ale my tam takový lidi nemáme, protože pokud tam nějaký člověk řekne, pro mě to není, tak my mu řekneme, tady máte peníze zpátky. Jo, takže jakoby
my vzděláváme lidi, sdílíme to, co děláme v našich biznisech, jsme v podnikatelské sféře de facto, naši podnikají od roku 1991, mají vybudovaný celkem úspěšný firmy s desítkami milionů obratu a já se učím de facto od dětství. Jo, takže vyrůstám v podnikatelské rodině, pak podnikáme pro sebe. V roce 2008 jsme si s přítelkyní udělali internetové obchody a začali jsme vlastně prodávat na internetu, pak jsme na ně začali dělat marketing a pak mě právě chytil ten marketing, takže jsem to začal dělat pro ostatní firmy a potom pro konzulting, který nabízíme a podobně. Takže to, co děláme, je naprosto seriózní věc, kde pomáháme firmám a dostáváme zaplaceno za to, že oni vydělají víc. Jo? Takže tolik asi k tomuhle komentáři a nemá cenu to asi vůbec dávat dál. Koukal jsem na tu věřinu a pouštěl si ho několikrát, abych ho pochopil, ale pak mi došlo, že zrovna proč by někdo prodával svůj nápad, když si to můžeš nechat jen pro sebe. Trénink nepřinese nic, platit nevím kolik tisíc už, proč bych si měl platit něco, když to jde. Jakoby ten trénink má jednoduchý cíl. Ten trénink je tam od toho, aby akceleroval ty vaše dovednosti násobnou rychlostí, než když se to budete učit sami. Jo? Proto ty lidi se tam přihlašují. Proto já sám si beru tréninky a jsem tam, kde jsem, protože investuju do vzdělání a jak jsem říkal, ten trénink nejsou jenom videolekce nahraný, ale je tam k tomu osobní podpora v živých vysíláních a my tam probíráme úplně konkrétní věci, kde se věnujeme de facto i se dá říct úplně na osobní úrovni v těch vysíláních každému zvlášť. Mm. Jo, takže každý logicky, pokud jste člověk, který máte vlastně otázky, tak vy tam na ně dostanete ty odpovědi s tou podporou od někoho, kdo to dělá. Mm. Jo, to je ten důvod, proč se přihlašujete do tréninku. Já neznám jakoby vás, vaší osobu, nevím, jak máte rozjetej tenhle ten biznis, třeba jste na úrovni, kdy jakoby nepotřebujete tuto pomoc a je to naprosto v pořádku. Jo? Nemusí tady být úplně všichni, kdo to potřebujou. Jo? Takže jakoby rozhodně ze svého pohledu můžu říct jenom to, že jakýkoliv peníze jsem investoval do vzdělání a můžu vám tady ukázat, mám tady desítky DVDček, ještě zabalených dokonce od různých lidí, kteří učí marketing z celého světa, kdy to jedno DVDčko stálo 1000, 2000, 3000 dolarů a jsou tady desítky. Takže osobně jsem investoval do vzdělání hodně přes 1 000 000 korun a vždycky se mi to vyplatilo. Právě proto jdeme touhletou cestou, protože víme, že tím lidem a firmám se to vyplatí taky. Jo? V tom tréninku nejsou jenom lidi, tam jsou vlastně i firmy přímo, které používají tenhle ten systém marketingovej sami pro sebe, aby si zvýšili svoji tržbu. A používali to pro sebe. Jo? Takže tady nejde o, prosím vás, my jsme tohleto nevymysleli. Jo? Tady nejde o to, že proč by někdo prodával svůj nápad. My neprodáváme žádný nápad. My prodáváme business model, který vám vysvětlíme, jak funguje, naučíme vás ho to dělat a pomůžeme vám s tím provozem. Jo? Čili to není žádný nápad. A navíc, pokud jakoby píšete fanouši tohleto, proč prodávat svůj nápad, tak jakoby jenom podle toho už jde poznat, jakoby, že je potřeba, abyste udělal malinko větší analýzu toho světa, toho marketingu, protože marketingová agentura není žádný nápad. Jo? Pokud znáte, pravděpodobně asi, když se v tom vyznáte, znáte Ogilvyho, mistra Ogilvyho, který založil de facto marketingovou agenturu spoustu, desítky let zpátky, dělal reklamu pro Rolls-Royce a podobně, takže my hodně používáme věcí vlastně i od něj a učíme to i lidi, jak to konkrétně aplikovat v tomhletom online světě a konkrétně i v České republice a Slovensku, tak tu agenturu měl před desítkami lety, jo? Takže to není žádný nápad, který my tady prodáváme a nějaký tajemství. Jo? My nejsme ty typy infopodnikatelů, který vám prodávají tajemství úspěšného obchodu a něco podobného. Jo? My sdílíme to, co sami děláme. Ta výhoda je, že to sami provozujeme. Většina lidí učí, aniž by to dělali. Jo? Takže tohle je obrovský rozdíl. Tak Tony píše,
Zdravím, včera jsem zakoupil social media marketing training, zatím jsem spokojený, do budoucna mám strach, jaké to bude s oslovováním firem. Od Tonyho Děkujeme. Sladkého, toho si pamatuju, protože já jsem se s ním psala na Instagramu, pomohla jsem mu vlastně dořešit objednávku a celkově prostě jsme si tam taky psali, o čem ten trénink je a jestli je třeba vhodný nebo není. Takže jsem ráda, že se k nám nakonec přidal a že si trénink zakoupil a určitě máme radost, že je zatím spokojený. A jak to, že to, je ten, to je ten důvod, jakoby, proč jste se vůbec do toho tréninku přidal. Jo? Pokud ten strach máte, tak to je to, v čem vám dokážeme pomoct a předat vlastně zkušenosti. Jak ten strach odbourat? My to tam řešíme vlastně v každém živém vysílání na tohle téma a máme tam opravdu spoustu rad, jak to udělat, abyste byl připravený vůbec na tu schůzku nebo na to jednání s tou firmou. Takže a ten strach je samozřejmě přirozený, jo, proto tam máme i spoustu fakt radů a tipů, takže se určitě potom v živém vysílání můžeme spojit a můžeme to tam potom probrat nějak osobně jít. Přesně tak. No, tady se někdo ptá, že jsem přešel z konzultování tradingu na marketingu, nevynášelo to. Ne, víte co, jakoby ten náš život se odvíjí ze dvou věcí. A celou dobu vlastně se snažím vymyslet funkční business model de facto celého života, se dá říct. Jo, takže ať už vydělat peníze nějakou činností, a potom je investovat. Protože samozřejmě pokud pořád člověk vydělá nějaký peníze a můžou být velký a stejně budete je utrácet z tohohle toho výdělku, z toho jednoho balíku, tak pořád nemáte svobodný život. Takže to, co se snažím dělat, je, že vlastně díky investováním do akcí, obchodováním s obcema, ty peníze potom z toho marketingu investuju a zhodnocuju a snažím se tam vytvořit vlastně, aby ty peníze pracovaly pro mě. Jo, takže my jsme začali podnikat od roku 2008 internetovýma obchodama, o tu děláme marketing, takže já můžu říct, že marketingem a online prodejem a biznesem se zabývám daleko díl než tradingem. Jo, to už jsem tam, já nevím, od roku 2000, de facto možná i dřív, vyrůstáme v podnikatelské rodině, kde jsme byli v biznisu de facto od rána do večera s rodičema, takže jsme v tom vlastně, non-stop. Když jsi začal dělat marketing ještě, nebo pomáhal si rodičům dělat marketing do časopisu, do strany časopisu, přesně spot tak. Do rádia a takovýhle věci. Nahrávali jsme spoty s kapelou, který jste pravděpodobně hodně z vás slyšelo na Evropě 2. Na dřív jakoby hodně fungovaly na tenhle obor. Neříkám, že nefungují, ale co se týče toho oboru, ve kterém vaši podnikali nebo podnikají, tak prostě se to přizpůsobovalo té době, takže tam takže ten není důvod, ten důvod, proč jsem se rozhodl dělat marketing, není, že jakoby trading nevynášel. A trading, pokud mě sledujete, tak ho dělám pořád. Jo, to není něco, že přestanu dělat a skočím na druhou věc. To je ten způsob, jak to dělá většina lidí. Jo, tím pádem oni se snaží vytvořit 2, 3, 4 příjmy, ale ten jeden jim přestane fungovat. Jo, ale to je klasika. To je tak že, vidíte, že já mám tady grafy furt. Já dneska jsem zadal 4 obchody, nakoupil jsem, já nevím, za 7-8 tisíc dolarů jsem investoval dneska do dalších akcí. Natočil jsem video, zítra budu vysílat v live roomu na trading a to jede pořád. Jo. Takže já jsem se rozhodl prostě sdílet vlastně celou tu moji cestu a protože ta cesta mi funguje, tak jsem řekl, proč to nedat na veřejnost, když to může lidem pomoct a ještě si tím vydělat peníze. Jo, takže tímhletím způsobem vlastně to je takový náš příběh, proč to i děláme, ale jenom chci vědět, chci, abyste věděli, že opravdu to, co tady nebo komukoliv předáváme v tom tréninku, tak jakoby pramení opravdu z praxe a například jenom restauraci, který spravujeme marketing, ta začínala s obratem 150 tisíc, dneska po 3 letech má obrat přes 1 000 000 korun měsíčně. Jo, a hodně má na to ten dopad, je to díky vůbec tomu marketingu, který de facto v okolí žádná téměř z restaurací na tomhletom levelu a na téhle úrovni nedělá. Jo, takže může to akcelerovat hodně jakoby ty vaše dovednosti, to je celý ten systém. Jakoby pokud se tím chcete babrat sami,
procházet tohleto od začátku. Píše, že by se tím můžete chtěl jo, tak můžete, jakoby, jo, my nikoho nikam nenutíme samozřejmě. Z webináře si vzal vlastně nápad, teda, když to jako řeknu. Jo, to je super. Takže vidíme, to je od toho i byl ten webinář, proto jsem tam říkal, jenom ten webinář vám může pomoct. Takže pokud byste si z toho vzal, tak de facto je to super, splnilo to účel a pokud jako vy s náma nechcete dál osobně spolupracovat, tak nemusíte, my vás vůbec nikam nenutíte. Nenutíme. Jo, já jenom vidím, jakoby, že pravděpodobně něco chcete slyšet, něco žádáte, když jste tady připojený a píšete komentáře, takže můžete se nás zeptat na cokoliv, jo, pokud chcete s jako něčím tohle, poradit. Tohle živý vysílání je právě lidi. Od toho, aby jsme vám zodpověděli ty dotazy, takže jo? Pokud máte nějaký dotaz, teda, tak jsem s ním. Přesně. Kde se to dá koupit? Tady máme. Ježiši, to jsem nechtěl. Jo, tak to asi nebude. Ano, to musíš takhle. Tak. Jo, tady by měl být odkaz. Já nevím, jestli to zmizelo. Nebo kam to zmizelo. No to nejde připojit tady, víš. Nejde? Jenom na mobilu. Aha. Já to tam dám. Tak to tam zkus připnout. Jo, nejde. Nejde. Tak by to zrušili? Jinak můžete sami vidět, že vůbec ten Facebook, Instagram se poměrně hodně vyvíjí a samozřejmě to, na co se taky hodně lidí ptá, je, jestli ty lekce jsou tam pořád stejný, jestli to funguje. Právě proto tam děláme ty živý vysílání, tím pádem vy ten trénink máte neustále aktualizovaný, updateovaný a prakticky my v těch vysíláních s váma sdílíme to, co nám aktuálně funguje, to, co vůbec teďkon děláme. Jo, takže my jsme objevili, že opravdu poměrně dost velká díra je v tuhle tu chvíli právě na tom YouTube a teďkom to testujeme a jako jak říkám, můžete jít do toho sami, ale já můžu tady ukázat, to asi neuvidíte teďkon, ale tady nahoře je vidět vlastně tady to okno, jak tam vidíte, jako přesouvám, tak to je YouTube účet, kde máme spuštěných x desítek videoreklam na různý produkty, na různý, pro různý firmy. A za posledních 7 dní je tam utraceno, nebo respektive investováno 299 731 korun. Takže jakoby ty data, které vám dáváme, není to žádný hraní na písečku, že tam máme rozpočet 500 korun nebo 1000 korun na den. Jo, s tím rozpočtem, s kterým pracujeme a nastavujeme reklamy, jsou v řádu desítek tisíc denně. Jo, takže, jak říkám, dokážeme opravdu pomoct lidem a firmám, který mají i takovýhle rozpočet. Jo, tady pracujeme s nějakým rozpočtem 30 tisíc krát 30, 900 tisíc měsíčně. Se investuje do YouTube reklamy pouze na jednom účtu. Jo, takže samozřejmě ono je úplně něco jiného nastavovat reklamu jakoby s rozpočtem 200 korun nebo 500 korun anebo s rozpočtem 30 tisíc a pořád hlídat, aby byla zisková a samozřejmě rozšiřovat ty obory, ty témata a to cílení, aby to neustále získávalo nový lidi za konverzi při přijatelné ceně. Ale jo, jakoby takže v našem kurzu jsou studenti, kteří samozřejmě tím firmám nastavují reklamy za rozpočet 500 korun, 300 korun, což je úplně v pořádku, v pohodě a my jakoby tím se dá začít. Přesně jo. Tak, tím se dá začít a tím by se možná i mělo začít, jo. Pokud ta firma jakoby to chce otestovat, takže my potom řešíme v tom živém vysílání ty výsledky, jaký to mělo efekt, co by se dalo zlepšit, co by se nedalo zlepšit. A dá se říct, že celý ten trénink je vlastně soustředěný na oslovování a doručování těchhletích služeb pro malý a střední firmy. Jo? Přesně tak. Takže můžete to posunout jakoby na velký korporace, dá se to z toho poskládat, ale jak říká Marťa, jsou tam lidi, kteří, já nevím, ženský na mateřský, který studenti, který zkrátka dělají reklamy pro festivaly například. Jo, nastavujou a jenom jim pomáhají prodat víc vstupenek skrz facebookovou reklamu. Jo. Jakoby, takže to tak není.
Teď nevím, nerozumím. Ne, to, já tomu rozumím, to je asi možná, jak mluvíme, že jsem třeba řekla jakoby, anebo ty si řekl jakoby. Jo. A jakože se to tady asi Dominice nelíbí, jak mluvíme. No, nikdy jsme nebyli na naučení řeči. Přesně, na škole, možná bychom si mohli vzít nějaký kurz. Nejsme žádný profi speakři, asi na tom zapracujeme. Ani tohle video, kdyby, jako nechtěli jsme, aby to bylo úplně nějaký profi, není to žádná videolekce, prostě jsme se s váma chtěli takhle spojit a vidět vám na dotazy, protože chodí na e-mail poměrně dost. Koliko času tomu věnuješ? Tomu marketingu? Jo, to je taky hodně častý dotaz. Na tom začátku je potřeba věnovat tomu samozřejmě dost času, aby se to člověk naučil. Na získání těch informací. Získal na to ten cit trošku, proniknul do toho světa, dokázal se vžít vůbec do těch pozic, do té situace toho majitele té firmy, který bude spravovat ty sociální sítě a opravdu pracoval pro ně a pak jim přines ty výsledky, takže samozřejmě nějaký čas to obnáší, ale tam to berte tak, že já osobně ten čas nepočítám, protože pokud něco opravdu máte rádi, tak to děláte a jakoby moje pracovní tempo je, že tady v kanceláři prostě kolikrát pracuju, já nevím, 12, 13, 14 hodin denně, a vymýšlíme tady kampaně, mezi tím investuju peníze. Ale samozřejmě, pokud máte jednu firmu, řekněme, který už je to trošku nějak zaběhlý, tak to třeba mě trvá naplánovat si to, co budu dělat celý ten týden pro tu firmu, tak si třeba naplánuju jeden den o víkendu. A dá se to hodně zautomatizovat. Dá se to hodně zautomatizovat, to tam vlastně taky všechno radíme v tom kurzu. A potom už přes týden se jenom hlídá, jestli to funguje tak, jak mělo, tak, jak se to nastavilo a tak podobně, takže... Jak dlouho jste tvořili social media training? No. Dá se říct, že 8 měsíců, možná víc, ty byla 9, ale jakoby tam je spíš otázka, co vůbec předcházelo tomu, aby jsme ho byli schopni vytvořit. Jo, takže... No, ale jakoby takhle, on se pořád tvoří, protože díky těm živým vysíláním je tam prostě každý týden přibývají ty materiály. K tomu děláme ty výpisky, takže vlastně si kolikrát přehráte ty lekce a potom z těch živých vysílání získáte tu samou informaci v jiném podání, na jiném příkladu a můžete si z toho vzít další video. A dá se říct, že jakoby to, co vůbec předcházelo tomu, aby jsme ho byli schopni dát dohromady, tak to byly miliony utracených korun do reklamy, jak už říkala Marťa, u našich vůbec ve firmě, kde jsme dělali kampaně pro časopisy, do rádia, dělali jsme kampaně i do televize vlastně pro realitku pražskou, která je zaměřená na luxusní nemovitosti, pravděpodobně ji znáte. A potom de facto my čerpáme ze všech těchto informací a z toho, že máme tu možnost se setkávat s těma lidma, s těma majitelama firem. Jo, například spolupracujeme i s majitelem vlastně tady firmy v jižních Čechách, která se zabývá výrobou majonéz a ta řádově dělá nějakých 300 milionů nebo možná víc obratu a pravděpodobně ty jejich majonézy i jíte, jo. A my de facto tam konzultujeme s ním, jakoby jak rozebírat, jak tvořit celý ten marketing, ten branding toho. Takže vůbec jakoby přicházíme do styku s lidma, který opravdu hodně posunuli náš biznis a díky nim de facto i jsme byli schopní vytvořit a předat vůbec tyhle ty informace, protože jakoby já nemám tušení, kde bych se jinak dozvěděl, protože jakoby málo kdy máš možnost přijít do styku s někým, kdo opravdu vede úspěšnou firmu desítky let a je schopný se s tebou bavit, jo, protože máme třeba i společné zájmy s tímhletím člověkem, protože taky jezdí na windsurfingu, takže opravdu jakoby takovou přirozenou cestou jsme schopni se dostávat k informacím, který jsme schopni potom předávat dál, který de facto velmi těžko najdete někde jinde, pokud opravdu nevyrůstáte nebo nemáte ty kontakty, kde s těma lidma jste v tom kontaktu. Jo. Takže jako i předcházelo tomu, jak říkám, to není to žádný trénink, kde vidíte ty videa, které třeba se vyskytují na YouTube, kde to natáčí různý, já nevím, 16-17 letý lidi, který natočí, je tady YouTube reklama a tady můžete kliknout na tlačítko a takhle ji nastavíte. Boom. Jo, to je samozřejmě hezký, všichni víme, jak nastavit YouTube reklamu, ale otázka je, co to přinese za ten efekt. Takže my moc dobře víme, že je to o tom obsahu a o té kvalitě těch služeb, kterou vůbec té firmě dodáte a pak i tím zákazníkům. Takže
nenajdete, prosím vás, v tom tréninku pouze, pokud si myslíte, že tam najdete jenom návod pro nastavení reklamy. Ne, to je to nejmenší, co tam je. To je to nejmenší, protože to nerozhoduje o tom. Dneska je hodně agentur založených na to, že máme certifikát Google, víme, kam kliknout. De facto tím říkají, vlastně víme, na jaký tlačítko kliknout. Jo? A tímhle tím způsobem prodávají služby a mají vytvořený hodně úspěšný agentury, který dělají de facto stovky tisíc obratů měsíčně a takhle funguje spousta agentur. Takže vy, pokud projdete tímhle tím tréninkem, získáte informace, kde dokonce, nechci říkat z jaký agentury, ale dokonce jsou tam v tom tréninku přihlášen lidi, zaměstnanci, kteří pracují v reklamní agentuře a jdou se k nám vzdělávat. A dostali jsme jako zpětnou vazbu, že se to nedozvěděli. Pracuje tam nevím kolik měsíců, nebo přes rok nebo dva. Že byli na nějakém školení. A nevěděli v té agentuře, která spravuje reklamy pro Českou spořitelnu, nebo já nevím pro koho, pro nějaký banky, tak nevěděli to, co my jsme jim tam řekli, což mi přišlo naprosto šílený. Jo. Takže snažíme se tam dávat prostě maximum. Jo. Musíš, prosím, otevři si to. Tak vám můžu? Protože tadyhle je ještě i víc dotazů. Jo. Ty, my jenom tady otevřeme dotazy. Kde to máme? Ještě dolů. Jo, to jde směrem dolů? No, dobrý, dobrý. Jo. Jako jste, jak dlouho jste tvořili. A můžu ještě jenom tady? Ne, tady nic není. Tady. Jak dlouho trvá najíst jednoho klienta? Velmi individuální. Jo, máme tam lidi, kteří najdou jednoho klienta na první schůzce. De facto, já nevím, rekordy asi 2-3 týdny, něco takového. No. Že kolikrát člověk ani nedokoukal celý kurz a měl klienta. Říct, že třeba máme tam studenta, který je v kurzu měsíc, takže nedokoukal ještě celý ten kurz a má už klienta. Hmm. A klapla mu první schůzka. Ale na druhou stranu jsou tam lidi, přátelé, budeme 100% upřímní na vás, jsou tam lidi, kteří jsou v tom tréninku 3 měsíce a nemají žádnou spolupráci a první získali po 33. oslovení. Jo, takže opravdu jakoby je to individuální, protože na tohle to nejde odpovědět. Pokud bych vám řekl, získáte ho za měsíc, tak vám tady budu lhát, jo, protože já neznám vaše schopnosti obchodní. My vám tam předáme maximum, ale záleží taky na jaký obor se budete zaměřovat. Jo, jsou obory, kde ty klienty se dostanete snáž, než v nějakém oboru, kde se schání složitě a třeba ty firmy to tam tolik nevyžadují a nepotřebujou. A záleží opravdu na hodně faktorech, ale učíme tam i, jak opravdu můžete získat tu firmu de facto bez zkušeností. Jo, bez jakýkoliv recenze a de facto my jsme začali úplně stejným způsobem. Jo, my jsme, každý začíná vlastně od nuly. Jo, pokud opravdu jste do toho hozený, že nemáte spolupráci a opravdu kolikrát my tím lidem říkáme, jakoby řekněte to na rovinu, že opravdu je to vaše první spolupráce. A ten naopak člověk naopak řekl, že ten majitel mu odpověděl, já to beru, je to super, pojďme to vyzkoušet. Jo, takže je to individuální, jo, je potřeba proto samozřejmě něco udělat. Vy jste to tvořili za pochodu jako ten trénink, ale ten kurz jakoby nebyl tvořený za pochodu, tam byly udělané videolekce a i teď postupně, když něco otestujeme, třeba jako teď tu reklamu, jak říkal Dominik, tak ji tam postupně přidáme. A je tam nová lekce. Takže ten kurz se jakoby neustále plní. Je tam nějakých přes 50 lekcí, z toho desítky, stovky hodin záznamů z živých vysílání s konkrétníma případama. Teď v úterý dopoledne jsme měli živý vysílání se studentama z toho kurzu a mluvili jsme tam na pár takových dobrých tipů jsme tam měli, takže už jsem připravený teď, že to udělám normálně videolekci, aby to bylo přehlednější v tom kurzu a zase to tam bude přidané v tom bonusovém modulu jako videolekce. Jo. Co tady máme ještě? Setkali jste se někdy po odvedení práce například tvorbě videa pro klienta s negativní reakcí? Pokud ano, jak to probíhalo? Samozřejmě. Jo. My vždycky teda to, co se snažíme, je... To víte, že se setkáte s negativní reakcí, jo, protože jakoby jakmile děláte tu kreativní tvorbu, tak každý má na to jiný pohled, jo, takže my se snažíme samozřejmě získat co nejvíc informací od toho klienta, ukážeme mu naší práci a potom jdeme udělat to video, který
Výhoda je, že dneska velmi snadno ho předěláte, jo, nebo poupravíte a podobně. Takže my všechno necháváme tak jakoby otevřený, dokud opravdu to není odklepnutý, se dá říct. Jo, takže s tímhle tím úplně není velký problém, jde o to si na tom začátku získat tu důvěru a potom, jakmile tu důvěru máte, tak nám se potom dělá nejlíp, když opravdu máme tu důvěru od toho klienta a on nám nechá volnou ruku. A musíte i jakoby proniknout do té společnosti, zjistit si opravdu co nejvíc těch informací, které budete potřebovat, abyste to nastavili dobře tak, jak to má být. Jo, ještě nad tím, super prosím informace, tě, děkujeme. Nad tím. A není už v online marketingu přesycený trh? Jo. Jakoby teď nevím, jak to myslíte, jakože z pohledu firem, jestli jakoby firmy už je marketing přesycený, anebo z pohledu vaší sociální agentury, že je toho moc. Já jsem tohleto rozvíral úplně na začátku a chtěl jsem právě říct to a znovu odkazuju tady Ogilvy. To je agentura, já nevím přesně, kdy ji založil, ale možná, že je víc, pravděpodobně je víc jak 100 let stará, jo. A de facto ten marketing bude potřebovat každá firma. Protože nikdo ještě nepřišel na to, jak by mohl prodat auto, aniž by to někomu řekl o tom. Jo? Takže logicky, jenom když se zamyslíte nad tím, vy nejste schopni prodat žádnou věc, pokud to nikomu neřeknete. Neproběhne žádný prodej. To, dokonce jakoby ani vy se nezviditelníte, když nebudete mít sám sobě udělaný marketing. To, že teď ten marketing probíhá v online světě, je vlastně úplně jedno, protože já chci, abyste viděli, že tenhle trénink je naprosto neutrální, protože to, co my popisujeme, my jsme dřív dělali vlastně v magazínech, my jsme dělali v rádiu, ale teďkon, bohužel, to rádio není zas tak efektivní, jako například reklama na YouTube, kterou zacílíme na konkrétní město, konkrétní zájmy a podobně a doručíme tam daleko výhodnější cenu, takže jakoby tady vůbec nepochybujte o tom, že to nebude fungovat. Tohle to nepřestane fungovat nikdy. Jo, tohle jestli přestane fungovat, tak budeme řešit úplně jinou situaci v globálním světě, než to, že se budeme tady bavit o tom, jak přivést nový zákazníky firmám. Jo? Protože dneska všichni ví, že ta pozornost těch lidí v těch telefonech je tak obrovská, že ty firmy to potřebují a funguje jim to. A pořád, když se podívejte se jenom do svého okolí, projděte si x restaurací, podívejte se do penzionů a podobně, většina z nich ano, možná má profil, ale tam skončili. Já když se zeptám dneska našich většiny klientů, s kterýma mluvíme třeba, tak se jich zeptám, zapli jste někdy reklamu na YouTube a de facto téměř nikdo nezvedne ruku. Hmm. Takže to je ta příležitost. Jo. Tady já si myslím, že naopak je to začátku. Když si představíte a vezmete to ještě na globální úroveň, tak vůbec teprve se udává, že zhruba 2 miliardy lidí se teprve připojí na internet za x let. Jo, tak jakoby vím, že my tam máme třeba lidi, kteří tohleto vzali a uchopili to a rozjíždí to i ve světě. Právě, teď jsem chtěla říct, že navíc tyhle informace můžete použít globálně, takže pokud nemáte jazykovou bariéru, tak můžete jít i za hranicama. Máme v kurzu studenta, který pomáhá restauracím tady v Čechách a převážně ale ten student bydlí ve Španělsku, kam se rozhod nebo plánuje tam oslovovat ty firmy i v tom Španělsku s těma informacema, co my ho naučíme, takže tam jakoby i tohle by to neomezení. On si to vlastně otestoval tady v Praze, získal já nevím 2-3 restaurace a říkal, já rád cestuju, prostě mám tady už lidi, kteří to pro mě víceméně dělají a to je taky další věc, kterou vám tam pomáháme, jak ty věci outsourcovat, jo, jak využít ostatních lidí, aby když vy domluvíte, vy budete mít klienta a řeknete mu, potřebujeme vyrobit videospot, aby jsme mohli zapnout reklamu, tak vy tam pošlete kameramana, který vám to natočí, outsourcujete tu věc, on to pro vás vyrobí, nahraje to na YouTube a vy to jenom zapnete, jo, například. Nebo možná budete ten člověk, který to bude natáčet, jo, takže my tam máme třeba jenom videolekce, kde vám vysvětlujeme, jaký používáme techniky na to, jo, to, že máme tady další vlastně kamery, foťáky, na který vyrábíme ty videa, ty videospoty. Viděli jste tam možná záběry z dronů, který tam používáme a podobně, co používáme my a co třeba stačí pro ten základ, nebo co byste měli mít, nějaké doporučení a podobně. Jenom bych ještě chtěla odpovědět tady Tonymu. Do té facebookové skupiny, samozřejmě vás tam rádi přidáme, ale tam jde o to, aby
Přihlašte se do té členské sekce k tomu kurzu. Tam je vlastně okýnko uzavřená skupina Facebooku, přesto se proklikněte, dostaňte se na tu facebookovou skupinu a tam vlastně požádejte o členství a napište nám tam e-mail, na který jste objednával, a potom ověření, jestli máte zaplaceno nebo jestli ten kurz jste si objednal, tak potom vás tam samozřejmě do té skupiny schválíme. Mm-hmm. Tady ještě komentář, jako zvládáme konkurenci, nevím, jestli jsme tam odpovídali, asi ne. Ale konkurence je z mého pohledu dobrá věc, jo? Protože konkurence značí o tom, že je v tom cash, jsou v tom peníze. Jo? Proto to vlastně začínají dělat ty lidi. Je to na jednu stranu známka taky, že je o tom poptávka. Takže my nikdy nechceme dělat věc, kde není konkurence, protože tam, kde není konkurence, není trh. Jo? A vytvářet trh, to vyžaduje opravdu obrovský kapitál. Tady jste v době, kdy kdy vlastně my máme ty kontakty na ty firmy úplně na zlatým podnose. A pokud opravdu víte, jak je oslovit, jak jim dodat služby a vybudovat si z toho biznis, tak je to funkční model, který prostě je možný rozjet téměř z nuly, by se dalo říct. A jak opravdu skočit do toho podnikání. A když se jenom vzpomenu, jak jsme začali internetový obchody, tak pořád, když si to vemu, tak člověk na to potřeboval prostě pár set tisíc, aby nakoupil vůbec zboží, udělal reklamu a podobně a teď čekali, jestli přijde objednávka. Úplně si pamatuju poprvé, jak přišla a blikla nám první prodej. Bum. A vydělali jsme 500 korun. Možná ani ne. Takže tohleto je úplně jiný druh podnikání. Jakoby já, proto jsem se rozhodl na ten trénink udělat, protože mě psali lidi, který shodou okolností teda byli v mým tradingovým programu a psali, jak mám získat větší kapitál na obchodování. A já jsem pořád přemýšlel, co bych tak šel dělat. A já jsem říkal, já bych šel dělat tohleto, protože jakoby z mýho pohledu je to nejméně riziková věc, kterou minimálně můžete vyzkoušet a ta zkouška vás v našem případě s našima znalostma bude stát 14 700 na neomezenou dobu s podporou na celý rok, která je dostačující na to, nebo na půl roku, abyste našli první klienty a pokud ho najdete, tak jenom ten jeden klient za jeden měsíc vám vrátí ty peníze, co jste do toho investovali. Takže když se na to podívám jako investor a obchodník, protože dneska jsem tady nakoupil 4 obchody, kde riskuju dohromady 4000 dolarů a o ty 4000 dolarů buď to přijdu, anebo vydělám 4000 dolarů. Ale vy tady získáte informace, které prodáte na trh a necháte si je zaplatit. A i kdybyste je neprodali, tak ty informace máte, využijete je pro svůj biznis nebo pro sebe a de facto jste taky plusový. Jo? De facto ze vzdělání nejde být v mínusu, jsem zjistil. Nejde být v mínusu. Tady má Darek dotaz ohledně tradingu. Jo. Na to, když tak, Darku, se připojíte do druhé skupiny, já mám na Facebooku ještě druhou skupinu, ta se jmenuje Trade Smart Trading s Dominikem Komaříkem. Tak to možná pošle, jo? Když si to tam vyhledáte a tam zase vysílám taky jednou za 14 dní, takže příští týden budu vysílat vlastně v té investorské skupině a tam odpovídám na dotazy tímhle tím způsobem vlastně zase, ale bavím se jenom o investicích, o obchodech. Jenom ještě rychlosti, aby jsme mu odpověděli. Teď nevím, co se nám přesně ptali, jenom bez zkušenosti, pokud můžete se do těch kurzů zapojit nebo do těch tréninků. Na webu tradesmart.cz je nahoře v patičce taková sekce vzdělání, tak tu, když si projdete, tam jsou úplně základní informace o tradingu. Jsou tam Dominikovo e-booky 2, takže ty si můžete pročíst a pak vlastně na tom webu tradesmart.cz, tak tam jsou úvodní webináře k jednotlivým tréninkům, takže určitě doporučuji se na ně přihlásit, jsou zdarma ty webináře, kde Dominik vysvětluje jednotlivé strategie, takže už tam dostanete takový jakoby rozhled, jaký jsou možnosti. A to, když si vlastně během toho týdne projdete, tak příští týden se můžete připojit rovnou do té skupiny, kde Dominik bude vysílat ohledně tradingu a můžete se o tam na cokoliv zeptat. Valerio má tady dotaz. Dobrý den, Dominiku a Martino, chtěl bych se zeptat, jestli lze použít pixely na Facebook stránku. Pixely na Facebook stránku pro mě nebo pro firmu, jelikož firma, kterou spravuje FB a IG, nemá svoje webovky. Vy budete určitě v kurzu. Pokud jste v kurzu, tak to rozebereme přímo tam. Přímo v živých vysíláních. Tyhle ty konkrétní věci už bych nechal jakoby do toho social media tréninku, protože tam je to, že já se v tom tréninku připojím přímo do business manageru, nebo ideálně pokud
Vy jste nám, Valerio, zaslal e-mail, což tímhle tím způsobem i funguje ta podpora, že vy nám pošlete e-maily, tam nám hodíte print screeny, popíšete to, jak maximálně můžete, a my se vlastně ten další týden připojíme, začneme vysílat, ten e-mail tam přečteme, připojíme se do business manageru a můžeme vám to tam velmi dobře vysvětlit. Přesně tak. A nebo pokud je to dotaz, který byste chtěl sdílet s ostatníma studentama, že byste si třeba myslel, že by i oni vám třeba mohli poradit, předat nějakou jejich zkušenost, tak to klidně můžete napsat do té Facebook skupiny. Jakoby pokud ten pixel primárně využíváme na webové stránky, takže pokud je nemají, pak to nedává smysl ho používat. Ale ať už mají jakýkoliv stránky, jo, nemusí mít ty platformy, které používáme my, tak ten Facebook Pixel můžete použít. Jo, to by se podařilo tam připnout ten komentář? Jo, mělo by to tam být připnuté. Super, takže já nevím, jak dlouho vysíláme, ale vidím, že spoustu lidí se sem připojilo i o něco díl. Klidně to video tady bude, můžete si ho přehrát znovu, projít si to. Odpověděli jsme na pár základních dotazů, Možná mě napadlo, že bychom mohli dát na za 14 dní, až vlastně tady bude to živý vysílání, tak třeba ráno dát anketu v kolik hodin, protože jestli tady bude víc lidí, třeba až takhle večer, tak určitě je to lepší, aby jsme zodpověděli co nejvíc dotazů byste měli. Abyste věděli, do čeho jdete, protože chápeme to, že prostě na internetu jsou různý věci, různí lidi, různí firmy, spoustu firm toho využívá, ale my jsme se rozhodli udělat tuhle tu online školu a začít tohleto sdílet a pomáhat lidem, protože z toho chceme vytvořit dlouhodobý biznis fungující, který bude mít dobrý jméno a kvalitní informace. Takže ta vaše spokojenost je pro nás vlastně klíčová a na prvním místě. Proto nabízíme třeba i tím lidem tu garanci toho vrácení, těch vrácení peněz. Jo, protože... Nebo soukromý Skype konzultace. Nebo přesně tak, to je další vlastně bonus, co v tom tréninku tam získáte, že si de facto s náma můžete osobně zavolat na Skypeu a rozebrat to úplně jeden na jednoho vlastně. Jo, to je to, co jsme možná ani v tom webináři neříkali na tom začátku. Takže snažíme se proto dělat maximum, zatím na to máme ten čas a vidíme, že to dává smysl, takže využijte toho, přidejte se tam, je tam ten odkaz, je tam připnutý a vidíme se uvnitř toho tréninku nebo tady u dalšího živého vysílání. Přesně tak. Se mějte a dobrou noc. Dobrou noc.